Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s novým videem z hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. My potřebujeme krev. Krev potřebujeme pro našeho upíra, protože je trošku vyschlej, kamarád, takže já hledám krev a já nevím, jestli mám krev vůbec, takže já tady potřebuji udělat trošku pořádek. Počkej. Hele, tebe vezmeme, tady tě přesuneme a teď který... Sakra, který? No, to ne. Takže, do prčic. Tak, hej, what? Počkej, takže tenhle je... What? Ah. Tenhle. Hej, proč tu vždycky berete horního? Každopádně, okej. Okay. Teď jsem si jistý, že jsem proskoumal obě těla a ani jedno nemá krev. Ale vždycky to berete horní, to spodní. Matoucí. Kamaráde, ty máš... Krev? Ale ty máš krev. Do prčic, ale krev mi přidá tu. Krev mi přidá... Z tebe jsem chtěl udělat zombie. Ulala. Můžeme něco odebrat? Ou, střeva můžeme odebrat. Hele, no počkej, takže já ti přidám červenou lebku. A budeš mít dvě. Přijde teda o jednu bílou. Ale budu mít dvě červený a střevama dvě červený odeberu a přidám OK. To by mělo fungovat. Teoreticky. Jo. Ne, ono to je vlastně naopak. Ono to není plus, že to přidá, ale plus, že to dává. Ten orgán dává ty věci. Jo, už si vzpomínám. No tak to mám ideální zombie a mám i krev. Tak to je přesně perfektní, dokonalá situace, který jsem chtěl dosáhnout. Výborně. Mimochodem je Halloween. Halloween. Takže je tu výzdoba. Já jsem naplnil mrkev tady. Furt nechápu, jak to, že jsem celou dobu hrál, že jsem tam dával jenom po 10, když ono se tam dá dát do zásoby. Já vím, že mi to někdo kdysi psal do komentářů, za což teda děkuju, protože to bych si snad nikdy nevšiml. Vždycky se tam dává jenom 10 mrkve. Tady je pěkný bordel, upřímně. To se mi ale už asi nepodaří nikdy srovnat. Prčic, kašlo na to. Tak, farmy dodělali. Krev, upírovi. Výborný. Hele, my máme úkoly následující. My musíme najít upíra, což jsme udělali, ale ještě jsme to jako asi nikomu neřekli. Nevím, jestli to nikomu budeme říkat. Uvidíme. Musíme mít 7 lidí v kempu, což záleží teda jako, to je spíš časová záležitost, aby tam stoupala spokojenost. Tomu musíme přinést krev teda tomu upírovi. No a pak jsem se podíval, že vlastně zase opět musíme aktivovat portál, dostat se domů ke své lásce a blablabla. Myslím, že bychom měli mít tady tyhle ty věci, co jsme tady potřebovali. Golden Angle Necklace, možná něco musíme, já už si to nepamatuju. Ono to vždycky resetuje s každým tím DLCčkem, nebo vlastně no, resetuje. Já to mám uložený před tím, než jdu na ten kopec, jo. A jak přijde nový DLC, tak to dohraju. A když přijde další DLCčko, tak se zase zpátky předtím, než jsem to aktivoval. Takže uvidíme, zase na druhou stranu uvidíme, jestli se opět něco nezměnilo, protože minulo tam myslím, že přibyla nějaká scéna nebo něco. Hele, máme nějaký, co to je, hnojivo, ne, pít, co je pít? Pít. Nevím, co je pít. Každopádně refugee camp. A hele, 2,87. Můžeme vybudovat něco? Máme 2,87 spokojenost. No výborně, hele, můžeme novýho toho kudáka, ale já prvé zajistím asi jídlo. To znamená... Tohle. Hej, normálně neříkejte mi, že tam budu muset dodávat svoje zombí. Svoje úžasný, skvělý zombí. Ještě jako, nejenom, že já tady makám a dodávám jim materiál a podobné věci, ale ještě jako lidi budou muset dávat? Upgradeovat můžeme? Jo, vlastně to je na lepší hnojivo, co? To fakt? Tak to je masakr. OK, dobrá, no, počkat. Jídlo, jak se na tom sídlem? Se na tom docela blbě sídlem, ale hele, čeče.
Tady máte polívku zeleninovou. Víc jsem toho neudělal. Já jsem možná říkal, že budu... Jo, helete se, 43 jenom. To je slabota. No nic, pojďme upírovi dát krev. Tady umírá chudák. Ona se dá krev získat i v tom podzemí vlastně. Že jo, to je ono. Tak, dej mu krev. Achievement, tradá. Plus 20, tradá. Tak, to je něco lepší. Ale ta chuť byla úžasně nechutná. Krev mrtvoli. Nebo si snad dodal krev nějakého vesnického dobrovolníka. Jo, to jsem říkal já. Ježišmarja, zmatek. Ne, znova. Budeme být průjem. Přál bych si, abych ti mohl nosit pravidelně. Tak, aby si mohl přestat otravovat vesničany. Dobrá, platí. Platit za tvé služby by byla čestná věc, že ano? Dobrá. Mám pro tebe teďka něco. Je to můj starý opalovací krém pro upíry. Můžeš jim to ukázat jako důkaz z záhuby upíra. Poté se vesíčané přestanou strachovat a dostaneš svou odměnu. Děkuji. Můžu se zeptat, proč jsi říkal, že Teodoro by tě rád zabil? Protože je to pravda. Ale to je jedno z těch břemen, které nemůže být sdíleno. Omdlel si a nikdy si nedokončil svou myšlenku. Ano. Musíš najít ty upíry, kteří mě zajali a mučili mě před 30 lety. To je nějak zmatený z tohohle dialogu celý. Vzpomínám si, že se mě ptali na starověkou smlouvu a starověkou kletbu. Jsem si jist, že jsou nějak spojení s touto kletbou a s velkým výbuchem. Kdo bude upír? Kde bych chtěl začít hledat? Máš nějakou adresu? Nevím. Tak nějak zmizeli po velkém výbuchu. Takže stopa vychladla. Nech mě přemýšlet. Astrolog mi říkal, že čtvrtý hrobář byl napaden upíry. Nějaké podivné kouzlo změnilo jeho útočníky na upíří čelisti. Možná by bylo možné najít tyto čelisti. O takovém místě jsem slyšel. Měl bych informovat Alarika. Vím, kde bychom měli začít hledat. Ale tahle událost se stala před dávnými lety. Jakékoliv vodítko už musí být dávno pryč. To není problém. Půjč si oko čarodějnice od Teodora. Je to speciální artefakt pro odhalování věcí, které jsou zahaleny rouškou času. Nepůjdeš se mnou? Jsem stále příliš slabý z hladu. A denní světlo je pro mě smrtelné. Dobrá, řeknu ti, jestli něco zjistím. Tak jo. Dobrá, ten začátek byl teda zmatený. Byl mimo, takže... Ale v podstatě se tam bavili, myslím, že o tom, že on prej, jakože to je tělo z mrtvoly a on zase jakože, a já hrobař jsem mu říkal, snad si nemyslel, že vesničení budou dobrovolně, že ti budou darovat krev nebo něco, no a on z toho bude mít průjem, že jo, z té hnusné krve. Takže to byl zmatek na začátku, každopádně teďka my můžeme
zvedat počet obyvatel už pomalu. S tím ale, že já potřebuju spokojenost, takže to musíme navýšit zase každopádně. A tím i samozřejmě opět jídlo, že? Takže sweet home. Home sweet home. Opečeme maso, uděláme zase nějaký burgery. Tak. Můžeme si připravit, já nemám vajíčka vlastně do prkínka, nemám vajíčka, to je ten problém. A kde mám? Housky. Jo, no to je možná v peci, že jo, housky se musí popíct. Jo, okej, okay. Maso se dělá. Pojďme, já nevím, jestli teda tady v tomhle DLCčku budou potřebovat jako prašule nějaký, takže pro jistotu já furt dělám zboží, aby byly prašule. Abychom to prodávali a pěstuju věci, takže to taky bez toho bychom se neobešli, že jo? A s nikým teďka úplně myslím, že mluvit nemusíme, což dobrý, takže teďka vyloženě to je čistě jenom grind a farmení. No. Dobrá, ale by teoreticky bylo stačit. Pojďme tady zasadit nové věci. Ale i tohle je Graveyard Keeper. Nejsou to jenom... No, nejsou to jenom dialogy a příběh. V skutečnosti spíš tohle je Graveyard Keeper. Tam to je takový doplněk spíš. Co já mám? Já mám nějaký červy, těch se potřebuji zbavit, ty jsou mi k ničemu. Jo, ten důkaz upírový. Jo, vlastně můžeme si promluvit, teď si můžeme promluvit s tím přeci s Horadrikem, že jo, jako důkaz, ten důkaz zabití upíra. Dřevo nějaký ještě, tyhle ty věci, abychom měli tyhle prkna. Ty uděláme a půjdeme spát. Maso by mohlo být hotovo. Skoro. Dobrá, tak půjdeme spát. Budeme chrnět. Budeme si probluvit s Horadrikem. Musíme furt vařit. To je furt vařit, samý vaření. A co nás ještě čeká? To se za celou dobu neuvařilo, ty bláho. Masakr. Hospoda by měla taky vydělávat. Já myslím, že tady by mělo být. Já nemám vodu. Jak to, že nemám vodu? Jako mám tady vodu, ale musíme ji rozdělat. Tak. Bum, 140 vody. Trdá. Máš vodu, to je krásný. Dělej mi pivo, hele. Jo, nemáme pivo. Ojojo. Jenom trocha pívá. To jako neprojdu. Já projdu tímhle, ale neprojdu tam tím. To je zajímavý. Víno. Máme na víno. Tyvo, máme víno. Zlatý víno. To je super. Tak jo. A ono to bude chtít načipovat vodu taky samozřejmě, že jo. Hele, další maso. Ještě musíme počkat na to maso. To chci uvařit. Vodu načipovat. Jo, jo. Tvrdá práce hrobaře, tohle. To já neznám, tohle. To všechno dělala Mumla. Já jsem si odbil příběh hezky a tohle to, tím jsem se nezabýval vůbec. Touhle těžkou prací. tři kbelíky, jo. Ne, jo, to mám celkem, ok. Jsem si říkal, mám tři kbelíky za jedno vylovení. Jo, 10 kbelíků dohromady, výborně, jak to tam zase zpátky zaneseme. Ale maso hotovo, to je krásný, dáme tam vodu, tak a pojďme. Housky, můžeme housky. Já můžu tyhle, ty dýně vlastně, že jo, i dělat. A oslík, no nekecej, hele, upeč mi třeba chleba. Půjdem venkem, to je rychlejší, půjdem na mrtvolu. Budeme rozebrat mrtvolu. Oslíku, díky, nazda. Dialog, já jsem si myslel. Drahý soudruhu, je to můj úkol tě informovat,
Ekopodb je setkání, učiní rozhodnutí. What? Cože? Jaký rozhodnutí? Jaký setkání? Promiň, eko co? Eko kdo? Ekopodb. Exekutivní komise strany oslího proletariátu. Mluvíš s jeho generálním sekretářem, mimochodem. Já znám politický výrazy v angličtině. To vysvětluje všechno. Takže jako podp se rozhodlo ti dát jednu poslední šanci na tvou rehabilitaci v očích osvícené práce. Nebo pracujících možná. Děkuju. Naše strana se rozhodla, dosáhla fáze aktivního zahájení revoluce a tvá role, nebo revolučního dění a tvá role v ní bude klíčová. A když já odmítnu? Poté, pokud odmítneš, spálíme tvůj dům, hřbitov, zahradu a kostel. A co hůř? Budeš veřejně zostuzen asi, nevím, a umístěn na černou listinu strany. Jsme rádi, že souhlasíš s naší pomocí, nebo že nám chceš pomoci. Nyní pojď blíž. Jak si uvědomíš, tohle je všechno příště tajné. Spolu komunikujeme přes poznámky. Poznámky? A jak píšeš poznámky? Ti, kteří ví míň, spí líp. A já bych ti rozhodně nedoporučoval k ním čichat. Za prvé, připrav a pošli na naši poštovní, na náš poštovní úřad kuchařku pro našeho přítele, krysího kuchaře. Miluje kuchyni. A úspěch revoluce by nebyl možný bez krysí pomoci. Za druhé, pošli na naši náš poštovní úřad 5 červených jablek, aby si zvedl morálku utlačované oslí komunity. Musíš, počkej, já nemám jak poslat všechny tyhle ty věci diskrétně. Říkal jsi, že to je příště tajné, proto to záleží na tobě, aby si vytvořil a instaloval speciální box pro kontraband. Všechen kontraband budeš strkat do tohoto boxu. A potom já, nebo další členové strany, si je vezmeme pod rouškou tmy. Ale neboj se, to zvládneš. Já ti věřím. Hodně štěstí. Ocasy skříženy. Držíme ti ocasy. Jako držíme ti palce, tak držíme ti ocas. Odeml si novou technologii a získal si vytvoř kuchařku. 50 způsobů, jak uvařit ratatouille se zeleninou a kočkami. Kuchař je krysa, takže to dává smysl. Okay. Wow, úkolů. Počkej, ale mrtvola mi tady hníje. 93%, no díky, soudruhu. Soudruh oslík a mrtvola hníje. Ne, mrtvolo. Ještě, že Gary nemá žádný poznámky tady na mě. Dobrá, takže tohle. Krev musíme mít, krev potřebuju nutně. Hledáme cokoliv, co má plus. Tuk. Odebereme. Ideálně hledáme plus červený a minus bílý. A s tímhle se taky smíříme. Tak, to by šlo. Uskladníme mrtvolu. Aj. Neuskladníme mrtvolu. Já potřebuji postavit
Double pellet. Aha. Když to dám sem... Ale tam bych spíš dal asi nějakou, jenže to se tam pak nedostanu, když tam dám. Máme to sem, uvidíme. Tam, já tam neprojdu. Oh no. Já myslím, že tam projdu. Ne, já tam neprojdu, ono se to tam nevejde. Já to tady nechci dávat, ale tak sem, no, co se dá dělat. Dobrá, dáme to sem. To jsem zase využil svůj lektvar rychlosti, že? Právě na něj potřebuju krev. Dobrá. Co musíme udělat k postavení tohodle? Nic, jenom to postavit, ok, výborně. Tak, to bylo postaveno. Vytvoř a pošli kuchařku, jasně. Tak. To je v technologiích, předpokládám. To bylo asi tady cookery, tak tady to není. Ale odemkli jsme nové technologie. To je tady. Ne. Ok, tak možná to jako vyrobit, vyloženě jako vyrobit, jako napsat. Že to není v technologii, ale psalo to, že jsem odemkl nový technologie. OK. Že to psalo, že jsem odemkl nový technologie. Dobrá, se podíváme, zkusíme se podívat do toho jednoho jednoduchého místa, kde píšeme knížky, což je zde, myslím, ne zde. Jestli tady bude book, cookbook, aha. Červené víno, samozřejmě, jak jinak. To bychom měli mít. Červené víno. Nějaké zde. To nemáme. No. Můžeme vyrobit červené víno? Nemůžeme. No. Jako ručně jsem myslel, jako vyrobit, víte co? Nemůžeme. Tady se nám vyrábí červené víno, ale... Tady se vaří pivo, anebo medovina, no. No dobrá, no, tak to je špatný, takže tohle teda neuděláme. A co dál pro oslíka mám dělat? Upíreme tef, jasně, to můžeme vyřešit. Markýs, jasně. A jo, dál mu dávat krev do prkínka. Oslíků... 5 jablek, to mám. 5 jablek máme, to je easy peasy. Chlebík, dobrý, takže počkej, hamburgery připravit ještě, když už jsme tady teda u toho, já na to nemám energii, ale to vůbec uděláme golden. Takže to nezůstává uložený, ty věci, když si změníte takhle na zlatou, že to nezůstává jako zlatý. Tak, najíme se. Já jsem mohl zatím mezi tím teda vařit něco upřímně, ale nevím co. Lazáně můžeme uvařit zatím, tak. Tam máme nějaký věci na to. A maso už nemáme. Můžu udělat sendviče teda? Můžu udělat sendviče, dobrý. Bronzový, ale je zrada trochu. Já nemůžu vybrat kvalitu, ok. Nevadí. Tak, 5 jablek jsem chtěl vzít. A je přesně zase ta hra. Kde mám milion věcí, co chci dělat a lítám od jedné ke druhé a nic pořádně vlastně nedělám. Jo, počkej, to jsem mohl vzít venkem, to bude rychlejší. To bude rozhodně rychlejší, když to vezmeme venkem. Jo, je on jeden, ok. Tak, dáme mu tam kontraband. Já to nebyl, já nespolupracuju s komunistama a už vůbec ne s komunistickýma oslíkama. Dobrá, tak to si
promluvíme s Horadrikem. Můžu se teleportovat někam poblíž? Jo, počkej, můžu někde vyložit ty nechutnosti tady? Blup. Tady je plno střev, nebo tuku. Ježišmarja, mám já někde místo na tuk? Tady bude novej tuk. Krev si necháme, kdyby náhodou. Tak, můžeme se teleportovat někam... Talking Skull Dead Horse. Nazdar Horadriku. Takže mu dáme Alerikův krém na opalování. Podívej se na tohle. Vzal jsem to z mrtvoli upíra. Ty jsi to dokázal. Úžasné. Zachránil si nás. Ohromně si nám pomohl. Děkuji, děkuji. Naše vesnice je vděčená tobě, náš hrdino. Co jsi dnes zde udělal, nebude zapomenuto. To rád slyším, to je super. Takže má odměna. Odměna? Promiň, úplně jsem zapomněl. Musím tě varovat. Naše ekonomická situace ve vesnici není nejlepší. Horadriku, má odměna. Městské povinnosti nebo městské odvody se zvedly a sklízeň nebyla nejlepší v posledních pár letech. Horadriku. Tady. 50 stříbrných. Je to smutný den, kdy dokonce hrdinové neprokážou soucit s obyčejnými lidmi. Já ti dám 50 stříbrných. Puf, jsem pěkně levnej teda. Hele, nazad obchodníku. My máme peněz, myslím, že víc mnohem, že? Skoro zlaťák. Jsem bohatý. Kolik mám peněz? 30 zlaťáků. Uhohoho. Nazad obchodníku. Hledám zlatou slanou vidličku? What? Hledám slanou vidličku? Slyšel jsem zvěsti, že máš slanou vidličku? Dosáhl jsem bodu v životě, kdy slaná vidlička je něco, co nutně potřebuju. Dobrá, slaná vidlička, to pro mě hodně znamená. Byla to jedna ze dvou věcí, kterou jsem našel s mým bratrem. Jsi mi vypli sluchátka z ničeho nic? Hledali jsme jídlo ve městě, nebo na městské skládce, a já jsem našel tuhle vidličku. Myslím, že přišla z velkého výbuchu. Jsem z velmi chudé rodiny a tahle vidlička mi pomohla k tomu, kdo jsem teď. Hledal jsem jí hodiny. Představoval si, co to je. Rozhodl jsem se cestovat a hledat nějaké odpovědi, takže jsem odešel z města a odhalil jsem, že vidličky jsou k jezení. A také jsem se naučil mnoho dalších úžasných věcí. Víš, někdy si myslím, že vidličky jsou ve skutečnosti činí věci chutnějšími. A nyní jsem na počátku nové fáze života. Mohl bych jí dát, ale prvé chci ujistit, že jsi hoden tohoto daru. OK. Bra. Co je slaná vidlička boha jeho? Nevím. Každopádně půjdeme zpátky... Protože musíme do tábora dát jídlo, něco postavit, určitě tam bude už moc. Hele, lazáně máme, co dál můžeme udělat? Tu dýni jsem tady chtěl udělat, tohle polívku můžeme udělat. Tak, výborně, hele, teleport. Jo, teleportujeme se tam, tady když teďka ten teleport je tak rychlej, tak nemá smysl s tím otálet. 4,46, to je krásný. Tady máte hamburgery, tady máte lazáně, sendviče. Ty máš tady krev. Dělám to, co musím. Ale každý den tohle břemeno je těžší a těžší. Tady máš krev.
Krev zmrtvali znova. Chutná to jako bahení hlína nebo prostě bahno. Dobrá, dal mi prachy. Zkusíme mu dát tuhle krev z toho. No, jenže to se těžko získává. Z toho dungeonu tam. Hele, zkusíme novýho uprchlíka. Hodně. No a můžu i tohle. Jenže já tam budu rozhodně někoho muset asi nasadit. Nebo, ježiš, já tam budu muset něco pěstovat, co? Prkínka. Musím přinést semena nějaký. Co jim tam nasadíme? Něco, no zlatý tam nic dávat nebudu. Mrkev, řepu. Po 24 to potřebuju všechno, ok. Mrkev, řepu, něco, cibule, dýně, čočka, ok. Ah, polívka. Dál. Zeleninová polívka. Tak, něco jim tam... Ty už máš hotovo? Jsi nějaký rychlík, ale čeče, podívej se na to. Podívejme se na pána rychlýho tady. Semena. Hele, dýni tady mám spousta. A co to je pšenice? A stříbrná čočka. Tak. A, ah, mrtvola. Výborně. Myslím, že tady musím obcházet ten hřbitov. Slíku, už jdu. Tak, mrtvola. Bude další krev. Aha, další krev. OK. Srdce mu vezmeme. Já teda nevím, proč ho jako připravuju. Z nich udělám asi zombie, no. Počkej, cože má plus minus, to je dobrý. A z nich udělám zombie asi, to bude potřebovat. Ne, stejně potřebuju zombie. Plus tři, to je blbý. Plus je, OK, to je dobrý. To je blbý. Mám už jenom tohle, no. Mu zbyde jedna červená mu zbyde. Co se dá dělat? Jednu červenou nemám jak odebrat už. Leda bych tam něco vložil. Počkej, to teoreticky můžu, ne? Nějak jako... Minus... Hledáme minus... Tohle. Kůži. Jenže tu má... To mu nemůžu dát kůži znova, že jo? To nejde. Tak to nefunguje. Potřebuji zombie juice pak nějakou. Ale resurrectem ho. Máme zombíka. Tadá, zombík, hotovej. Co s tebou, zombí? Uh, 18% working efficiency. Hele, zkusíme ho vzít normálně do toho. Zkusíme ho vzít normálně tam. Můžu se teleportovat s ním. Refugee camp. Jasný. Nebude jim to snad vadit, že ne. Oni nechtějí stříbrný, oni chtějí bronzový nebo obyčejný. Já jsem slepoň, ale a zombíka nechtějí. Dobrá, no tak nic, tak si trněte špejlí jako. Počkej, chcete jídlo? Moc ne teďka. Hej, to nemůžu používat. Oh, wow. Čím víc to člověk používá, tím větší ten cooldown asi je, to vypadá. Jo, čím víc to člověk používá, tím je větší ten cooldown. Zajímavé. No, nevadí. To mě nějak netrápí asi. No tak dobrý, tak zombíka zatím uložím. Necháme ho tady. Protože pro něj musím najít využití, jako takhle, využití je, tady můžu udělat ještě jednu farmu a můžu udělat, co můžu udělat, nahoře mám ještě tady vinici tam, ale myslím, že jsou všechny už. Tady mám spousta ještě, ježišmarja, cibule, tady je, no, tady je věcí, hele, tak tyhle věci vrátíme teda, to jsem tam mohl nechat tyhle ty orgány do prkínka, tohle taky vrátíme.
Cibule. Bronzová. Ha. A jinak nemám pšenici, leda. A nebo mrkev, tak mu dáme mrkev. Kým dáme mrkev, hledajte se, já odnesu ty orgány. Zapomínám na věci normálně dělat. Ale to není nic neobvyklého, to jsem zapomínal vždycky, že? Neseme mrkev. A, nebo mrkev, orgány. Tohle, nazdar bazar. Zasadíme mrkev, uvidíme, jak to tam bude fungovat. Refugee camp, jasně. Myslím, že teďka konkrétně s nikým úplně mluvit nemusíme, že ne? Tak, mrkev. Cibule, výbordelně. Myslím, že mluvit s nikým nemusíme teďka už. Gerimu máme stále do listu cihlu z kostela. What? OK. Zásobu krví, dobrý. Ale jinak tady vyloženě nic. Tohle z toho, dobrý, ale to si necháme na příště už. A kuchařku, to si taky necháme na příště. Dobrá. Takže my dones dalšího uprchlíka. Výprdelně, kolik jich máme? Asi ne dost. Kde vidím, kolik je uprchlíků? Nevidím. Asi. Refugee camp 0 ze 7. Spokojenost je velmi nízká. Velmi nízká. Tady máte polívku. Tady máte jídlo. Užijte si to. A já mizím, protože tohle je pro dnešek všechno. Tak se mějte krásně. Já vám moc děkuju za sledování tohle videa. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.